Mezinárodní folklorní festival Rožnovská Valaška po 21 letech končí. Armáda, která za jeho organizací i financováním významně stála, chce šetřit peníze, a proto se už tato kulturní událost v kalendáři akcí na Valašsku neobjeví. Místo tradičního třídenního programu se letos v areálu Valašského muzea v přírodě hrálo, zpívalo a tančilo jen v sobotu a v neděli. Závěr akce, nazvané Dozvuky Rožnovské Valašky, patřil vojenskému uměleckému souboru Ondráž z Brna. Právě jeho členové se na založení festivalu a organizaci významně podíleli a vzpomínalo se na koncerty z minulých let. Naše ondrážovské komponované programy, vzpomínkové programy, nádherné prostředí, světla, atmosféra. Nejsilnější vzpomínka je, že to bylo vždycky spousta práce, ale nádherné práce a divácký potlesk. To je asi to, co pro mě je Rožnovská Valaška. Kromě špičkových folklorních vystoupení patřil k festivalu pravidelně i humor a celá řada programových čísel, při kterých diváci aplaudovali. V loňském roce při 60. výročí vojenského uměleckého souboru Ondráž na Strání bylo velké představení, kde bylo 2000 diváků, a pro nás samozřejmě je velká odměna potlesk, takže to je nejsilnější vzpomínka. Rožnovská Valaška se za dobu své existence zapsala mezi nejkvalitnější folklorní festivaly v České republice. Do města Iskanzenu přilákala desítky tisíc diváků.